Takže tohle je termoakustický motor. Ukaž tadyhle ten. A jsou to jenom dvě plechovky. V těch dvou plechovkách je plechovka od koly. Nahoře je cívka, usměrňovač a dvě diody. Teďka ten motor nahodíme. Tady to je plynová bomba. Zapálíme pod ním, to je zdroj energie. Tak, motor se za chviličku rozjede. Funguje to na Stirlingově principu. Je trošku vytuněný. Bude to trvat jen chviličku. Tak, motor už pomalučku běží. Zatím jenom pomalu. Tak už se rozebíhá. Můžeš to vzít trošku zblízka, Vojto. Můžeš to vzít trošku zblízka, pak. Točíš ještě nebo už ne? Točím. Dobře. Tak, už se rozbíhá. Netoč mi hlavu, prosím, je vidět pleš. Tak. A až bude výkon dostatečný, tak se tady rozsvítí ledky. Tady to je usměrňovač, to je můstek a stabilizátor. Tak. Teď už motor nabíhá tak, že se